Sledujte, jak proměním alkohol v něco jedovatého. Z chemického hlediska jsou alkoholy deriváty uhlovodíků s OH skupinou. Nejznámější je etanol, neboli líh. Pokud ho zoxidujeme, zvýšíme oxidační stav uhlíku, vznikne acetaldehyd. Těkavá, bezbarvá látka, která páchne jako cosi nakyslého. Je vysoce hořlavý a karcinogenní. Připravíme si roztok manganistanu draselného, který je dobrým oxidačním činidlem. Když si do zkumavky nalijeme asi 3 ml etanolu a přikapeme půl mililitru roztoku manganistanu draselného a pár kapek 10% kyseliny sírové a poté vložíme do horké lázně, uvidíme změnu barvy roztoku, protože při dodání tepla vzniká nepříjemně páchnoucí acetaldehyd díky přítomnosti oxidačního činidla, jako je právě manganistan draselný. Rovnice této reakce vyjadřuje, jak dojde ke ztrátě růžové barvy. Na fotkách můžete porovnat stav roztoku před a po ponoření do horké vody. Při druhém experimentu nalijeme 5 ml etanolu do zkumavky. V plameni vyžíháme měděný drátek stočený do spirály. Vytvoří se na něm vrstva černého oxidu měďnatého. Když drátek vsuneme do zkumavky nad hladinu etanolu do par, které se z něj uvolňují, pozorujeme zesvětlání černé vrstvy a cítíme nepříjemný zápach acetaldehydu. Alkohol se oxiduje na aldehyd díky oxidu měďnatému, který je oxidačním činidlem.